na čo to máme? Vycítil som zámer tvojej otázky, len si sa neopýtala úplne presne, ale je to asi niečo, viem, čo si sa chcela opýtať. By sa štandardne hľadalo na kvetoch, ale pri tejto profesii sa to vyskytuje, len to nie je to. Takto sa to chcela aj Zdenka opýtať. A v tomto prípade áno. Napríklad kvapky rosy, včielky, mušky. Nenájdeš na kvetoch? Pri jeho práci nenájdem na kvetoch včielku, ale nájdem ju v jeho práci niekde inde, lebo sa niečo volá včielka, alebo niečo. Kvet. Alebo. Ja som buď unavený, alebo neviem. Jedno s druhým. Lebo nerozumiem. A ty si v tých Čechách, vieš, tam trošku to je. No, jak bych ti to, jak bych to řekl, teda. Mluví, kluk, ten Bogo. Kluk ti mluví o těm, o tým, o těm. O tím. O tom ti mluví, že prostě má... Máš ty květiny, jo? Květiny, ne, vole. Protože jsou květiny a ty květiny prostě mají nějaký symbiotický znaky, ne? Markery, vole. Nebo něco, ne, vole. Takovýho něco. Se obrazu, ne, vole. A prostě... Tak se uklidníme jako a hned na to vlítem. Ti to nedochází, nebo co? Vlítí já na to. Já nevím, on je nějaký... Takhle, Ivane. No jo. Hele, jako, rozumíte česky? Jo. Taky tu praštinu, kterou teď jako dáváme. Po prašky. Taková praština, že jo? Pražská šunka, ty vole. Hustý, ne? Husto peče. Hele. Zdenka, husto peče, hele. Jsi hustý, vole. Hustý, vole. Cože? A to jsou východňáři, čo se dostali až do Prahy. Ano. Ano. Dostali. Ale ty si to mal latnější, lebo si to mal v Bratislavě. Já to mám blížší. Víš, ale počúvajte, pojďme sa... Ty chodíš helikoptérom. Pojďme sa baviť s Ivanom. Pojďme sa s Ivanom porozprávať o tom, čo robí. Ivan, vaša práca vás baví? Baví vás práca? Hej. Hej.